Ahoj děti, strana nadepsaná A prázdný čtverec je zakončena třetím cvičením. Podíváme se, jaké má zadání. Je, to je dlouhé zadání, no snad to zvládneme přečíst. Tak společně, prosím. Čtiřádek, piš písmeno A, vybarvy. Pro jistotu ještě jednou. Čtě řádek, piš písmeno a vybarvi. Abych mohl číst řádek, tak si musím vzít nějakou záložku. Tak, si vem pravítko, vy si vemte záložku a podložte si první řádek. Tak a můžeme začít číst. Tady je aktovka a asi budu číst, co v té aktovce je. Penál a jenže tady není dopsané, tak já ho dopíšu. Vy nemusíte hned psát, nejdříve si společně připravíme to cvičení a potom vám dám čas, abyste si to udělali. Jo? Takže teďka nemusíte psát. Já napíšu A, začínám u druhé pomocné linky, nejdřív jedna nožička, Druhá nožička a na první pomocné lince, to je ta níž, takhle udělám vodorovnou čárku. A sešit, a zase napíšu, snažím se, co mi to jde. Živá abeceda a svačina. Jo, a tu svačinu potom, až to všechno uděláme, tak vymalujete. Takže jsme si připravili první řádek. V tašce máme penál a sešit a živou abecedu a svačinu. Dobře, připravíme si druhý řádek. Opravdu nemusíte teď psát. Nejdřív si to celé připravíme. Penál. Co máme v penále? Tušku a napíšeme písmeno. A pastelky A, gumu A, ořezávátko, které vybarvíme později. Ještě jednou přečteme druhý řádek. V penále máme tušku a pastelky a gumu a ořezávátko. Třetí řádek, tady je třída, takže cože máme ve třídě? Tabuli A, tady je lavice, A židle a skříň. Ještě jednou, ve třídě máme. Tabuli a lavici a židly a skříň. Výborně, tak teď jsme si to připravili. Teď si přerušte video. Všechno dopište, všechna písmena A, vymalujte obrázky a potom se k videu vraťte a budeme pokračovat. Držím vám palce, dejte se do práce. Děkuji. Tak tady je to slibované řešení, jak by to mohlo vypadat. Tak, takhle jste to vymalovali, takhle jste to napsali, možná, že takhle ne, protože tohle psal stroj, no a my jsme děti, no, takže se nám občas něco nepovede. Dobře, tak a teď se podíváme tady na interaktivní cvičení a já si prověřím, jak jste si připravili to čtení. Budete číst. A snažte se to přečíst tak rychle, dokud ten obrázek tam ještě je. Nebudu do toho ze začátku mluvit. Ještě jednou se mnou: tabule a lavice a židle, penál a sešit a živá abeceda, tuška a pastelky a guma. Zvládli jste to? Výborně. Tak bychom mohli pokračovat ještě jedním cvičením. Prosím. Vezmete si sešit, nejlépe s pomocnými linkami, kde jsou řádky, v našem případě jsou tady černé a modře tečkované jsou pomocné linky. První pomocná linka, druhá pomocná linka. No a můžete třeba napsat, co máte jako svačinu. Tak, chleba, úplně jednoduché obrázky a Eba. A kreslím kelímek, to budu číst jako jogurt a jablko. Výborně. Přečtu chleba a jogurt a jablko. Nebo se podíváte do kuchyně a můžete napsat, že v kuchyni máte hrnce a hrníčky, hrníček a třeba lžíci. Tak, no, ta se mi moc nepovedla. Nevadí, vám se povede lépe. No a až takovýhle z obrázkových čtení napíšete víc, prosím, vemte ten papír, vemte ten sešit a přečtěte to všem, koho potkáte.